Ahoj všichni. Tak dneska si uděláme nějakou sladkost. Přijede kamarádka, tak se říkala pro její dceru, že udělám pohár, jahodový pohár z mascarpone. A snad to bude chutnat. Ingredience ještě nějaké mám, tak jsem se rozhodla pro mascarponový pohár s jahodama. Takže jdeme na to. Uvaříme si nejdříve puding. Tady už jsem si dala vařit mlíko a do mléka si přidám cukr. Mléko necháme zevřít a mezi tím si připravím. Tady mám odleté trochu mléka a nasypu si do toho puding. Je to jahodový puding, protože si děláme jahodový pohár. A rozšleháme metličkou. A nalejeme do horkého mléka pomalinku a budeme stále neustále míchat. A vaříme tak dlouho, dokud nám puding nezhoustne. Neustále mícháme, jinak se vám puding připálí ke dnu hrnce. Takže míchat. A máme puding hotový. Hustý. A teď si ho necháme pořádně vychladnout. Když nám puding vychladl, a teďkom si rozmixujeme mascarpone s tím pudinkem. Dáváme po lžičkách, nedáváme to tam všechno najednou. A na nízké otáčky. Máme to rozmixované. Ještě to trošičku smícháme. A tady máme připravené pohárky a do poháru si rozložíme na spodek piškoty. Na piškoty si položíme ovoce, protože máme jahodový puding, tak si tady položíme jahůdky. Krém z mascarpone a pudinku. Opět si položíme jahody. A opět krém. A na
nastříkáme si šlehačku. A nahoru si položíme jahůdku. No a pohár z mascarpone máme hotový. Je to jahodový pohár. Můžete použít na svačinu, když máte nějaké hosty, respektive když máte nějaké děti, tak to můžete udělat, protože děti to milujou. Takže to vyzkoušejte a uvidíte. Tak komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte a já si pro vás zase něco připravím příště. Tak se mějte hezky zatím. Ahoj!